lehký dělek. Držo! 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 Šikovní jsou, šikovní, drží, drží, drží. Tam jsou kolo kolomínský, viď? Zkusíš je trošku prohnat zatím, jo? Že bys jim to vyndal a... A jak jim to vyndal? Ne, zkus to. Zvedni je trošku na tom. Pusinka drží, pusinka. No. Dobrý, veď? A teď jim to seberu, nebo nahoru? No, tam je tam to drží. Tak jí zvedni nahoru za to. A jo, a utěkej. Tohle ten už drží za plast, veď? Dobrý, dobrý ocásky, viď? Zametej s ním trošku. Zkusím to vyndat a honit je, aby zatím běhali. Abych to viděl. Ty myslíš, že to jde? Dobrý, pozdím to.